Perem s vámi, přátelé, opět vás zdravím u dalšího dílu ze Země kostky. Jak vidíte, jsem před Řídivo kanclem. Tímto kanclem, kde mě tam minule zavřeli. A ano, portnul jsem se a se svolením temného pána samozřejmě, protože je to opravdu chybička, tady by měl být asi pressure plate, protože ta kancelář nemá být zavřená. Každopádně, my teda nebudeme nic zdržovat, prodlužovat, nastavovat, zkracovat a tak dále, rovnou se vrhneme pro to pivo, který samozřejmě nevychlastám, protože to donesu tady odsaď pěkně. To doneseme zpátky. No, stolečku, nebo kárko, nebo co to je. Doneseme to zpátky, ať můžeme se vrhnout na ty další mise a bohužel se potvrdilo i moje podezření, tam nahoře je truhla. Co v ní je, to nevím, ale je tam truhla, takže můj oblíbený parkour je tu. Budete určitě všichni šťastní, my doběhneme sem do toho pivovaru. Pojď. Hodíme tam tuhleto pivo. A uvidíme, co se stane. Aha, děkuji ti, hned všem nalij plné půl litry. Samozřejmě na tvůj účet. No, jak jinak, že jo? Jak jinak na můj účet, co? No jo, to je klasika. Tak co jim povíš ještě? Ta naše hospoda od zhora, od spoda, to je pěkné zařízení, polívka hraje se, hřeje se, hostinský směje se, že mu pivo dobře pění. Vynikající. A co ještě tohle to udělá? To je jenom pípa, že jo? To tam vyplivlo určitě ten kanistr. Ještě mi něco řekneš? Dobře no, takže to máme splněno. A... Jo, aha, moment. Už ty vole, co to je? No co je tohle? Co je tohle? No co je tohle? Kam je to zase vrhlo? Ježišmarja. Ano, jde to krásně přečíst. Takže jsi se rozhodnul. Výborně, vyrazíme. Máme nejvyšší čas. Hej, pšt, chceš přivydělat? Chceš si? Můj kamarád hostinský v zimní vesnici potřebuje alkohol. Aha, tak takhle. Tak tímto způsobem se tam vrátíme. Místní starosta ho tam zakázal. A teď, když to konečně točí pivo, bys mohl... Jo, ten půjde snad doufám potom vesničanovi. Ano, jde do ohně. Jedno přines k němu do podniku. Určitě tě odní, ale cesta to není lehká. Musíš se vyhnout několika hlídkám. Nesmí tě ani zahlídnout. Do řiti, to je ta hlídka, kde jsem já to pašeroval. Co to je? Mushroom a apple. Takže co mi povíš? Ty chceš projít přes údolí, viď? Dám ti jednu malou radu. Vyhýbej se strážím, když budeš mít pocit, že o tobě ví. Ztrať se z dohledu. Jo. Aha. Takže půjdeme tou roklinkou. Půjdeme tou roklinkou. To nechci. Kde jsme se minule tam hlídali. A já už si nepamatuju... Moment. Celní hlídka, kontrola zboží. To je ten creeper? No. A tebe taky potřebuju, to je pravda. Protože potřebujeme ty kosti. Pojď, prolítneš se, pojď. Tak a ještě se vrát zpátky pěkně v klidu. Fajn, šípy potřebuju. A tady být... Moment, to je hlídka. Když budeš mít pocit, že o tobě ví... Tak se jim strač z dohledu. Takže tady musíme teda se držet dole. Je tam někdo? Ne. Vůbec. Ticho. Nikdo nesmí ani prdnout. Jinak by mě slyšeli. No jo, jenomže jako to, že je ta noc, jako to mi celkem stěžuje postup, ale... Tahle je další hlídka. Ten už je dokonce dole, no jasně. Ano. Prozratně, nebo prosrať, to už je jedno. Nejde se tady někde to tajně prolézt? Já doufám, že jdu dobře, jakože nebudu zbytečně někde zatáčet a... No ale to jako to mění úplně plány, já jsem tohle to nechtěl. Já jsem chtěl plnit plány v tom písečném městě. Svoje. No a... A daří ti. Ne. A místo toho jako budu bloudit. Honem? Zkusíme to tady obejít. Je, pane kostlivče, nazdar. Ne, nestřílej po mně, laska, vidí mi šípy. Tak, děkuju. Já zkusím tady se schovat před tím pánem. Tak, ten mě nevidí. Už. Naštěstí se kouká na druhou stranu, tam je co? Jo, tam je ten, co jsem na něj křičel, aby zales. Tam odsaď. Že po něm hodím ten vozík.
Je, pavouka tu nepotřebuju. Umři. To je ono. Ještě jednou. Padej. Co ty za mnou lezeš? Takhle taky schodím, mazej. Ale mohl by si odpoutat pozornost, viď? Tak já to vemu tady horem teda. No, jenomže... tam asi neprolezu. Tak to veme... Au. Jo, veme to tu tady. Hej, kdo tam? To je ten zombík, to já nejsem. Na něj si koukal, ne na mě. Já jsem neviditelný. Vím, že tam si aci kdosi. Takže to tebe aci kdosi musíme takhle oblézt, ne? Nevoblezem jako jo, chcete mi říct jako že ne. Já jsem řekl, že ano. Já ho chci oblézt prostě. Jako ne, že bych na něj chtěl vlíst jako něco takového, to ne. Ale jako chci ho obejít. Tady jsou všude stromy, tady mi to stě... Ale moment, moment. Tady něco je. Honem, tam zalézt. Hej, jak se tam mám dostat? No, to víš, že jo, tebe tady potřebuju. Prostřed do mě, to je jasný, já to obejdu. Ne, potřebujeme to, to. Tady taky něco bude, tady je to nějaký zarostlý, čo, veče. Jo, tady daylight senzor, ano. Počkej, tebe to, ale než mě zabiješ. Mě skončil meč? No to je tragédia. Tak, ale já jdu úplně blbě, no. Já zase to, zase to tady pěkně to... Já mám procházet tím údolím. A ne si tady dlabat po hořách. No teda po hořách. Tak no to bychom mohli obejít a teďka to musím vzít tu tady. Tak kde se mu schovám, určitě mě sklapla klec. Hm, a jsem v říti. Ono to podle mě ani nejde udělat. Ty si tam máš myslet, že se přesně dostaneš jako jo? No jistě, že jsem tam myslel, tak. Schovat. Já bych slyšel, jako bych slyšel kroky. Ne, to se ti zdálo. Hlídka. Pozor na to, tady hlídka. Já doufám, že nebudu muset bojovat, tak to já se radši dojím. No tak. Takže mé životní funkce jsou jaksi oslabeny. Tohle to zahoď, to nebudem potřebovat, možná je to láká. Hm. Tak to zkusíme zase druhou stranu, zase to seberu samozřejmě, že? Šup, no ano. Škoda, že nevím vůbec kam to vede, no, že to tady je takový zamotaný. Hej, já na vás prdím, já to prostě proběhnu. To řešit nebudu. A tadyhle to, abych chtěl nějak oběhnout, jenomže nevím jak. Víš, že tam si, ať si kdo si, no, to je hezký. A jo, tak tu tady to asi nepůjde teda, jak to tady vypadá. Ne, au. Nech mě. Nech mě být. Nebo budeš být. Tak to, ale už po mě jdou. A pryč, tady nikdo není. Oběhnout honem. Ta, tady myslím, že to stanoviště, kde jsem hlídal, nebo ne? Halo, kdo tam? Zavřu ti až černáš. Nemusíš mě zavírat, ne, to jako to fakt nemusíš. Já to tady oběhnu. A Gina, jo, ukažte své zbraně. Tak to jsem, jup, to jsem proběh. Konečná, kamaráde. Ne, nic takového nebude. A tohle je co? Letošní zima, tak a tyko já už si nepamatuju, ale kudy se vede do tý... Ale kudy se vede? Kudy se jde do tý zimní vesnice? Já bych to možná mohl vzít tu tady, ne? Tady mě to vyplivilo, pokud vím, s tou cestou. Moment, tady jsou hroby a já mám s sebou, co? Tulipány. Tak to tam jdeme nasázet. Ale tady je dokonce víc, tak já doufám, že to platí na všechny. To poznáme, buď se vsákne, anebo ne. Ne, takže to funguje pouze na ty bílý. A ten je tady. Šup. Takže to by bylo. Máme dalšího. A teďko teda... Jo, jenomže tohle je cesta a tam tudy se mi jako vážně nechce. Protože už si nepamatuju, kudy se dostanu zpátky nahoru. Tady to trávím do té vody. Tož jsem něco sebral. Moment. Šup. Jo. Dobře, do vody, super. A touhle vodou se dostanu zpátky nahoru a jsme ve městě. A můžeme konečně k tomu hostinskému, kterého jsem kdysi tady řešil. A aspoň teda vím, že
jsem se k němu dostal, už vlez tam do té vody laskavě, do toho proudu. A aspoň vím teda, že to bylo až takhle, jenomže já nevím, jestli si mám ten item. No? Já přece nemám ten alkohol. A, to je ono. Takže ho máme. Takže vylez nahoru teda. Když už prosím tě, buď tak hodnej. Ještě, že to je tekoucí voda. Hele, něco tam vplulo, nějaký sci-ride. No, a doufám, že jdu správně, že vylezu tam, kde potřebuju. Please, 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 já tam chci vylézt. No. Ano, tu bednu už jsme vylutovali. A já potřebuji až tě ale vejš. Aha, musím až sem. Tak nic. Tak fajn, takže jsme tady. Já to teda doproběhnu a jdeme najít toho hostinskýho. A dáme mu, jo, to je v té studni vlastně. Najdeme toho hostinskýho a tam se nedá, fuj, už jsem selek. Starosta. Je kaplička, pila a pouští město a tady je uchatrné chýše. Vynikající. Někoho čekám, ty vypadáš přesně jako on, jestli víš, o čem mluvím. Hoď to dolů do sklepa. Tak super, jdeme tam. Moment, cestičku nemáš tady, viď? Hele, můžu tě propadnout? Nemůžu. Dobře, no, tak já tě nepropadnu. Takže jdeme do sklepa. A tady je ona truhla, kam se dává ten vysklý dromedrát, nový ležák. Moment, to jako nefunguje. Co? Já musím ještě asi nahoru, co? Ano, logicky. A co mi řekneš teďko? Na někoho čekám. Ty to nefunguje, nebo co? Potion, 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 potion. Onuce. Splash potion, splash. Splash. No tak jsem tam dal asi to správný, co jsem měl, no. Takhle to asi nefunguje, no. No. Co se dá dělat, no? Asi to nefunguje. Můžu si tady pověstit, to je moc hezký. Protože předpokládám, že se to tady asi mělo otevřít. Ne, tam je asi nějaký redstone, no. Na moment, tak proč teda to? Tak co když udělám tohle? A tohle? A nic. Co je tohle? Gold ingot, fajn, takže klasika. Meč, posvátná relikvie, ochrana před pekelnou mocí. Svatého Dindy, tak ho tam dáme, Dindu. Máme tady ještě něco s fire aspektem, no akorát tenhle, tak ten musím šetřit. A dáme tam tohle. To, že tohle vážně nefunguje, to je jako fakt? To mě to sem portal, se teďka poběžím 300 km zpátky kvůli tomuhle. To nemyslíte vážně. Miluji staré pověsti, no to je hezký, no. Hoď to do sklepa do bedny, no ale tak jako to jsem ti to tam hodila nic. No tak nic no, tak odběžíme pryč no, když to nefunguje. Pokud jsem tam teda hodit to, co jsem měl, tak tady nic jeho nemám už. Inksaky tam těžko chceš, prezervativ ti běh k ničemu v hospodě, že jo, na tom už je pozdě. No a jediný ten dromedár tam byl, tady kde si dáme bodky, protože o ty jsem přišel. Proto si bohužel dávat nemůžu, protože minus 33% jako se jako to si nechte. No vypadá to teda, že nic no. Bla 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 bla, nic už tu není pojmenováno. Tak se nedá nic dělat no. No což? No nic no, tak já holce zase přesunu dlouhosáhlou cestou zpátky no. Nedá se nic dělat, takže střih. Já jsem ti řekl, že máš zůstat na břehu, že do ty vody nepolezeš. Nelesem a ty taky ne. Neumíte plavat, tak co děláte ve vodě, pánové? Vy vůbec nechápete, co to je zodpovědnost. Víte, jakou teď obrovskou mám zodpovědnost? Vidíte? Také to dopadá, no. Přijde nějaký blbec víte co? S výbušnou povahou a je po straně. Jinak, jak vidíte, kromě toho, že tady teda boju touhle kouzelnickou hůlkou, nebo co to je golfová hůlka, nebo co to je, tak já jsem se vrátil cestou necestou, samozřejmě. Tý nevím, jestli nefunkční zimní vesnice, netuším, ale buď to funguje nebo nefunguje, aby řekl, že nefunguje, protože já jsem si pouštěl zpátky to video a měl jsem přinést ten alkohol, který jsem mu tam dal. Cípni si nesmrtelnej, nebo co, pro boha? Takže
tam to nejspíš nefunguje, ale tohle jsem si nemohl nechat ujít. Takže já jsem se vrátil, teda už jsem kousek od toho písečního města samozřejmě. Tady tu štolu tady nechám být, to se neotevře. Ale protože jsem to vzal oklikou, tak jsem našel tohleto, vidíte to? Tady jsme u toho temného pánovou hradu. Nebo hradu temného pána, spíš obráceně. A tady je vrak lodi. A v ní je něco, co jsem rád, že jsem našel, že jsem to neminul. Že tady je pod tím takhle dírka a je tady normálně hrob. A podívejte se, co je v tom. Kostra, je tady zlato, je tady zlatá helma, je tady nějaká empty mapa. Watch, hodinky, máme konečně hodinky, tak ty berem. A máme tady rybičku, jo? Takže tady je normální kostra. Takže já tam přidám ještě nějaký kosti, aby ta hlava přece nebyla, že jo, ta helma taky něco váží. Tohle to tu necháme, tohle to tu necháme, tohle to si vemu. Na tu mapu se samozřejmě kouknu, to je bez debat, a Inksaki tu taky nechám. Tuto tady nechám, ta nepotřebuju. A koukneme se, co má ta mapa. Nic. Aha, ona funguje. Ta prčic. Dořitky, to vadí, taky tu necháme. A samozřejmě díky tomu, že jsem se vrátil z té zimní vesnice, tak mezi tou zimní vesnicí a tím prvním mlýnem, jestli si pamatujete, kde jsme pouštěli ten první mlýn, tak tam byl ještě jeden hrob, halo, mi nechal bramboru. No, ano, kravá zvenku, omlouvám se. Brambory se mi tam pečou, tam je truhla. Tam je nějaký vchod. Nebo ne? Ne, tam není vchod. Brambory se mi pečou v písečném městě, takže až je tam dobelhám. A teď budeme pokračovat, ale tady by možná taky něco mohlo být schovanýho, co? Ne, tady je pouze dýra. Zde je pouze dýra. Ve vodě dýra a tady není ne, to je jenom taky opět dýrka. Tak já jsem vám hlavně chtěl ukázat teda ten vrak. Takže já to tady opět vtříhnu tupýma nůžkama a až se přestěhuju do města, doufám, že propluju. Jo, proti proudu pěkně. A až se přesunu zpátky do města, do toho hostince nebo do toho pivovaru, jestli tam něco bude, nějaký nový info nebo ne, tak budeme asi pokračovat. Takže zatím stříhám. No, podívejte se na to, co jsem zase našel. Vidíte, že jsem kousek od písečního města a tohle jsem našel cestou. Tahle je ten počáteční hrad, kde jsme dostali první úkol. No a tady na tom je taky něco. Já už se normálně bojím někam jít, protože jak někam vlezete, okamžitě někdy něco je vidět. A hned vás to tahne zase úplně někam jinam. Tak já jdu tady odsaď pryč. To tady teďko zkoumat nebudu. Vím, že to tady je, takže buď mi to sem někdy v budoucnu zavede, anebo nezavede. A mezi tím já se teda přemístím zpátky do toho města, už jsme kousek, tak já už to nechám běžet. A vyjmenuji si v první řadě, než někam vlezu, když mě to zase buví kam portne, tak si vyberu ty brambory, protože melony už jsem cestou dobáštil. Endurability 6965, a dobře, to nezjistím. Ty jsem dobáštil cestou melony, takže už mám jenom toto a to si chci šetřit. Takže si pěkně doskáču, dohopsám pro ty brambory. A když už jsem tady, tak ještě vlezeme do té tajné místnosti, což bych mohl oběhnout, nebo nemohl. A já si teďko nejsem jistý, jestli se do ní leze ze spoda, anebo ze zhora. Protože tady nahoře je samozřejmě další skákačka. A já mám takovej dojem, že se tam leze, ano, další auto samozřejmě, jak jinak. Doteď tu byl naprostý klid. Já mám takový dojem, že se tam leze ze zhora. Au, to jsem pohnojil. Chtěl jsem sice říct úplně něco jiného. Tady, že tadyhle je další parkour, takový menší. Tady to, tady je další parkour, tady je bedna. Jo, tady jsou ty šípy. Tady jsou šípy, vidíte, že už jich mám jako dost, protože samozřejmě cestou jsem pozabíjel pár lučištníků. Zdroj lidí pouště, rukávy jsou plné písku. To je hezké. Toto už je skoro mrtvý. Tak si to vyměníme. Vychangeneme to, tohle tu nechám. Kdyby náhodou. A jo, tam se leze asi. Ne! Proč? A pomoc! To je dřevák! Ne! No tak nic, tak ho tam vyskáču znova, no. Co se dá dělat? Tak už to tady znám skoro na spavně, tak je to úplně jedno. Tak musím trefit hlavně ten žebřík, ten je důležitý. Potom tady musím běžet, to ne, potom tohleto. A potom tohleto a tady potom takhle vyskáču.
na tu hradbu. A já potřebuju, moment, ale já potřebuju jít. Tady myslím, že vedou ty schody. Jo, tady jsou ty schody. A tady je fakt schovaný ten čudlík. Já jsem to tady vůbec celý dokola, protože tam, jak jsou všude ty prodákliny, a vím, že tady ta tajná chodba je. Teda ta místnost. Která je tam vlastně vidět, když vezete dovnitř, tak tady vlastně vidíte sem. Tady je myslím, že ta, no hlavně ta nepadej. Bottle of Enchanty, tak to si na sebe rovnou fláknu. Tak. Tak jsem to tady oblec, protože jsem si říkal, tady určitě bude někde schovaný čudlíka, no ale nenašel jsem ho samozřejmě. Takže když jsem kontaktoval temného pána ohledně té kanceláře toho řídi, tak jsem se rovnou ptal, jestli náhodou, když už tam byla chyba s tím prešupitem nebo případně tlačítkem, jestli není chyba i tady tý, a říkal, že ne, že prej dobře schovaný, no, takže tak jsem se znova podíval, no a jako se mě to vážně nenapadlo. Takže tady to je. Tady je to krásně takhle to zavřený, schovaný. Já se tady zkusím takhle vyhlopsat a veme to tu tady a jdeme dovnitř. Jsme v další tajné místnosti, super. Vezmu si další diamant, hnedka ho uložím rovnou a to zlato si pro jistotu asi nechám ještě u sebe. Já přemýšlím, co bych mohl. Tuhle ten já nevím, no. Je to prostě, je to pojmenovaný ten, tak si ho nechám, že jo. To není co řešit, no. Ale přemýšlím, co bych odsaď vyhodil, co nepotřebuju. Watch. Budu mi něco ukazovat? Maximálně jde noc, no. Víte co, hodíme to, a já už tady nemám místo, no. Co je tohle? Healing. Tak si to vypijem, co pastím. A kopni to do sebe. A jdeme dál teda, takže mi se pivovar je pravděpodobně hotová, bych řekl. Protože tam ten úkol nejspíš nefunguje v té zimní spodě, té zimní vesnici, co jste viděli. A já si teď musím vzít ty brambory a ty by měly být tady. Tady myslím, aha, je má celou dobu u sebe, to je ocas. No to snad není možný tohle, to není možný. Tak a my si teď flákneme na tuto. Tady vidíte, že tady hledají tohohle pána a hledají ho z naprosto jednoduchého důvodu. Teda on teda nebyl tak jednoduchý, ale já nejsem to pochopil jako jo. Tady je ten pán totiž, když k němu přijdete, tak vám naskočí mi se zatýkač. Pšt. Pojď sem na chvíli. Nedávno mě obvinili z jedné takové věci. Byl na mě vydán zatýkač a já se teď nedostanu do města. Každý by mě hned poznal. Kdyby si všechny zatýkače sebral a hodil do studny, byl bych ti vděčný. Zatýkačů by mělo být 12 a jsou různě rozesety po městě. Až je všechny hodíš do studny, tak mi to přijď říct. Když se ti to povede, tak bych ti mohl něco i dát. A to je dobře. Protože jdeme sbírat a samozřejmě první, co mě napadlo, když jsem to zjistil prvně, že zatýkač je buví co, než jak si panu Michaelovi došlo, že zatýkač je tohleto. Tohle, že? Samozřejmě, hledá se. Pojď sem, takže to tady pozbíráme. Oni jsou všude možně, já jsem to myslel, že to střihnu, ale asi to možná střihnu. Oni je tady, a dokonce si nejsem tyko jistý, myslím, že je tady více jak 12. Ale to bych kecal. To bych kecal. Tady je další, když už jsme tady, tak rovnoběhem tu, ten tady někde za rohem je taky pověšený tady. To je 4. Funufka někde bude pověšená mezi těma barákama. Tady. Zde je další. Pojď sem. Kde je? Ježíš, bylo to mi ještě na tom jakatu, že teďka s tím nic neudělali. Tady je další, to vždycky vyletí někam úplně do řiti. Tady byl další, tadyhle, ne, to je okno, to je okno. Takže jsou někde schovaný tady za rohem. Tady to proběhnu, jo, mimochodem ještě. Mám pro temného pána nejspíš další chybičku. Je to sice kosmetická chybička, ale je to. Tam, jak jsme byli v té zabíjačkové oáze, nebo co to bylo tam vzadu, jak je ten, jak tam byla ta studna, tak tam jsou takhle ty svazky těch, no svazky, no. Tam jsou ty kaktusy po hromadách a ve dvou těch místech, nebo já bych to řekl, ve dvou těch místech jsou truhly. Jedna truhla je v pořádku, tam se samozřejmě dá dostat, ale jedna ta truhla do té se dostat nedá. Protože tam máte truhlu, nebo tady máte truhlu a kolem toho máte takhle kaktusy, takže se do té truhly prostě dostat nedá.
Takže to by si temný pán mohl taky opravit. Aby to bylo kompletní. Já vím, že tam přeci na té věži ještě byla, ne? Moment, jak se tam dostanu? Horem někudy samozřejmě, jak jinak, ale tady jsou schody. Jep. Jep, tady jsou schody, tady to vede, myslím. Tak, proběhneme nahoru. A tady myslím, že byla někde nahoře věce další, ne? Ta moje podobizna. Ne? Někde to byla, teď jsem to přece někde viděl. Nebo to bylo až tam? Zavedou v rákosí. Tady není? Není. To jsou mi věci teda. Nevadí. Tak to vem pěkně z širšího rozhledu. Ale tady vím, že určitě byla ještě jedna. Tak máme jich 7, tak zbývá ještě... Kolik? 5? Asi. Tady je. Tady ne. Tak. Tady to vem po schodech. Tady je další, to je 8. Tak pojď sem. Ano, tady v tom nemáte žádnou, myslím, že schovanou. Že to by bylo celkem blbý, kdyby jste tady vevnitř měli taky schovanou. Tady za rohem náhodou žádná není. A tady? 9, ty mi taky něco řekneš, viď? Udělej si čas, poutníče, a pomodli se v naší mešitě. Klidně použij můj kobereček. No jo, to bys měl na chlapče muset říct, kde ten kobereček to je, ono to nejde obejít. Má kolem sebe nějakou neviditelnou stěnu, tak moment, kde jsou ještě ty další? Mají být 12. Mám jich 9. Tak honem to dodělat. Kdo najít? Najít to. A tady někde jsou taky schovaný. Asi teď vůbec nejsem jistý. Není náhodou tady v tom pivovaru vevnitř? Protože je to strašně velký zločinec, který tady hledají úplně všichni. Tak se dá pochopit, že by mohl být... Tam je creeper. Ticho. Nikdo ho nesmíte upozornit na to, že jsem tady, jinak zase bouchne. Oni mě nemají rádi, oni strašně rádi bouchají. No, ale... Teď se mi nějak nedaří najít ty zbylý ty podobízny. Hej, zůstaň tam, nechoď sem. Já to nemůžu najít ty podobízny. Tu nic, ale... Zavři to. Den, ne, dobře. Tak, takhle, pojď. Teď, zales. Tak, kde je? Nebouchy laskavě, jo? Tvoji výbušnou postavu, a teda tvoji výbušnou tento nonc. Povahu známe moc dobře, ale kde jsou ty ostatní? Já to musím hodně rychle najít. Ať vás nezdržuju. Vem to nahoru, jestli to nejsou náhodou vidět ze zhora někde. Tak. Já nemůžu najít. Kde jsou? A tady další. Super. Pojď. Dobře, tak to veme něčím jiným. Tak. To je 10. Ještě potřebuju 2. Co je tady? Jo, to je ta vstupní brána. Ano. Ještě potřebuju 2. Tale 1. Tak se plní vydáme. To je tím pádem 11. No jasně, spadni, ať se to prodlužuje pořádně. Svěže bramboru. Počkej, není tady schovaná? Ne. Není? Není, tady už jsem byla. Už jsem tu byla, jsem to vybrala. Tak šup na ten žebřík. Kde ona je? To je tále. A ještě, když už jsem tady nahoře, tak bych mohl najít ještě někde tu poslední. Nevidím. No ne, prostě nevidím. Ne, tu jsem slepý. Šup. Šup. Tak, další. 11. A teď musíme najít tu 12. Kde ona asi být? Ajajajajaj. To se mi ozval Facebook. Ajajajajaj. Já jsem se zapomněl odhlásit. Hej, podobízno. Kde jsi ty ízno? Jenom, já jsem teďko spadnul a tady se dobře, tady se vyškrábu. Ještě potřebuji 11 podobíznu, tak pojď sem. No, ne, já jsem doufal, že tam vyskočím. Tak. Ještě potřebuji 1, kde seš? Kde přebýváš? Prozrať svou pozici. Nevadí, tak se došplháme na ten chrám. Počkej, pojď nahoru. Co je tady? Aha, tak přece jenom. Ona tady jedna vypadla nějak úplně pradivně. Oh, jo. Tady nic není v té vodě, to už jsem
prohledal, aspoň myslím teda. A šup, šup, tady do toho hodíme do té studny, ne, doufám, že tam nespadnu. Tak, hoď to tam, všechno, tak. Fajn, už se to aktualizovalo a jdeme si pro odměnu, to jsem zvědavý, co nás čeká. No, už si vhodil do studny všechny zatykače, raději to ještě prověř, jinak by tě mohli ve městě poznat. No, už jsem je tam hodil, no. A? Paráda, ve městě, co to bylo? Ve městě teď nevisí už žádný plakát s mojí podobiznou, děkuji ti. Teď si ve městě konečně můžu zařídit pár věcí. Na, vem si tohle, snad se ti to bude hodit. Co jsi mi dal? Flash Crystal. Oh. Pa. Větší rychlost. Super, to se bude hodit, tak jdeme na to. Jdeme na to, tady jako ten kobereček, nevím, jestli nějak funguje. To jsem tu myslím, že prolez, ale... Nic to nedělá, tak to je asi jenom taková nějaká kosmetická úprava. No. A nebo... Bych to mohl možná zkusit takhle. Když mám použít jeho kobereček, tak tam hodit někam ten... Ne. Tulipán. Jestli to bude někde vsakovat. Ne. Jako nápad dobrý, ale vypadá to, že asi ne. Zelená... To mám nejradši, ne, taky ne. Růžovej, žlutej. Ne. Černej, ne. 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 Dobře, ani červenej. Když máme červený tulipán, mohlo by to fungovat, ne? Ne, ani tuté nevsakuje. Špatné. Proč je tady toto? Není tady tlačítko někde schovaný? Není. Není! Ne, tu není tlačítko! Tak fajn, takže jdeme nahoru. Vemem to tady po tom žebříku, sice můžu po vlasech, no samozřejmě, že po vlasech, to se dostaneš hodně daleko. Sice můžu tady po schodech a pak tam vyskákat, ale proč to dělat, že jo? Tady jde to takhle, vemu hore. A jdem hore, hore. A vemu si ten krystal, ten se mi bude hodit a rychlý běhání. Tak a tady už je takhle nic, asi myslím, že není. Tam jsem si samozřejmě ty truly všiml, když jsem byl nahoře, ale to je to, co jsem, o čem jsem, au, oh, ne, o čem jsem mluvil už minule, že jo, že když jsou tady ty krásný ty žebříky, takhle krásně ten parkour, takže se to úplně přímo nabízí tady krásně. No, ale vydrž tam, do prčic, vy, ne, vyskáč, vyskáč. Ne, tak to musím zjít tady odsaď, jo. Vyskoč, počkej, vlez na ten půl blok, tak. Tady vyskoč, vlez tady, teďko to ven tu tady, ne! Už jsem zase spadnul. Počkej, my to možná mohli takhle, ne? Hoď. Vylez tam nahoru! Rebel. To je rebel tohleto, tak pojď, tak to dáme znova. Hej, tady mi to nějak nefunguje. Počkej, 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 nešlo by to takhle. Šup, tak. Nešlo. To mají ošetřený, to je neskutečný jako zmizík. Proč mi to tam vždycky... No ne, ne, tam ne. Já tam potřebuji vylézt. Ty, nešlo by to nějak inteligentně než tady odsa... ale, ne, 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 dobře, tak to jenom skáče jak odsásek, úplně zbytečně. Tak to vobles. No, tady to koukám jde úplně jednoduše a tady to prostě... Tady mi to nejde, jak to? No. Tak nic, no, tak znova, no chajma, víte? Počkej, nejde i truhlička, když už také to oblízám. By to klidně mohla být schovaná, že jo, to už ho taky zažili. Da, už jsme zažili v tom zlatém diamantovém chrámu, na té zlaté kopuli tam taky byl. Počkej, počkej, tak, to je ono. Tady to také vylez. Tak, tady se podrž laskavě. Vylez nahoru a... Ty kráso, já tam nevyskočím. No, no, jen to osom, jsme všichni hluchý, motorkáři. No počkej, no, no, ty. Kokos. No úplně dolů, zabij se nejlépe, že jo, prostě máš někde tam v řiti, zase poběží znova zpátky. To pojď, dohýduj to, použijeme ten zrychlovač. Tak, tak. Tak,
jsou věci, které ovládám. Jako tohle. A jsou věci, které neovládám, jako tamto. Šup. Máme tu rychlost, ale já bych se možná měl dřív dohealovat. Neveď, počkat. Máme určitě pouštěno healing, že jo? Jak to aspoň použijem, co pas nima jinak. Vyzobni to, hnedka to vyhoď, protože to nechci. Tak a tam schoř v plamenech zatracení. Tak. Tak tady to teda musím nějak inteligentnější, tady to oběhnout, tak tady to otočit. Tak tady se dá vyraz někde, že jo? Tady. Tak, otoč to. Ježíš, proč vždycky spadne? Ježíš, pokaždý držím shift a pokaždý spadne. Tak. Tak, to by bylo. Jo! Tak, a teďko... Teďko musím inteligentně přelézt tady na to. Ne, proč? Speciálně mapa dělaná pro mě. No jasně, a nejlépe se až dolů. To se musím oběhnout. Ty krásu, tak teď na to se musím kouknout. Ještě, že mám ty bodky. To je jediný, co mi teďko drží. Abych nespadl. A když tak mezi náma na to koukám. Tady je taky parkour. Tam se taky rád dostat, to je jasný. Tam taky musí být něco schovaný, ale to mi jako to mě říkejte, tam nic není. No tak to počkej, počkej, tady je to vůbec. Ne, tady to nejde vůbec, ale takhle by to šlo vůbec. Ale dá se to očurat? Nedá, to nevadí, alespoň jsem si zkrátil cestu. Můžu to rovnou zjít tady odsaď. Počkej, tak podrž to a teď vyskoč, tak. A teď, moment, a teď, ty kráso, tak se dohýluj zase, ať to tam přibývá, možná, že to jednou dokážu, to by bylo, abych aspoň jednou ty podělaný žebříky nedal, když už jsem byl tady, no, vidíte to, i ze shiftem jsem prostě spadnul, nechápu to. Prostě žebříky, to je pakárna. To je prostě... Nevím, že tam bude určitě něco totálně vzácného a já tam musím prostě vylézt. Já už tam chci nahoru. Ne, to se nedá oblest. To musím vzít tu tady. Ale tam to mě zajímalo, jestli tam něco je nebo není schovanýho. Když tam vedeš, že říkáš hore. Ano, další auto. No, tak teď jsme tady, no. A teďka by to chtělo nějak inteligentně přelézt. Já to prostě neumím, ty žebříky. No, kurna! Nechá prostě, jak někoho může bavit parkour. No. No to někdo, kdo to paří denně 10 hodin, že jo, tak to je potom jasný, no, ty to. Nemlaď do toho, kopni do sebe tu bramboru, dohýluj se, já se mezi tě napiju, ale to tady budeme zkoušet do nekonáč, a víte co, já to střihnu. No. Teď jsem to vypnul a teď jsem to obles. Bez skákání, prostě jsem to jenom obles. To je prostě fakt neskutečný tohleto. Ale nezlobte se, já to znovu zkoušet už nebudu, abyste to viděli, jsem to dokázal bez čítování. Že on to vlastně jde dokázat. Že podívejte se na to, když vám ukážu chat, tak nic. Kdyby vyskočil ze hry, abych si ten chat vymazal, tak byste nevěděl ani ty texty. Takže teďko vidíte, že vám, že mi můžete věřit, že jsem tam opravdu vylez vlastníma silama. Počkat, není tady něco, tady. Alibabova šable, hustě. Vyrobená z rybího zlata, cena ale pěkně těžká. Máme konečně další fary aspekt. A jdeme nahoru, co tam bude. Jestli tam něco vůbec bude. Achievement, dobře já. No a teďko baborať. Jestli se mi povede chytnout toho žebříku. Tak, traktor přejel. A já můžu zkusit... Další tohleto, dáme si tady ten speed. A tady to zkusím oblést. No ano, tady už ne. To by mě zajímalo, jestli tam opravdu... Je nebo není něco schovaného.
Já se schválně kouknu vody, no, jestli tam bude něco vidět. Jestli má vůbec smysl tady se snažit a zbytečně se tady trápit ve videu. Každopádně. Jedna úloha splněná, achievement získaný. Moment, je tam truhla, do prčic! Achievement získaný a... Já si tohle to nechám na mimo kameru, protože to už fakt jako teďko řešit nebudu, to ne, fakt nedávám. Tady dá se koukneme do toho vězení. Tady je to taky celkem zajímavý. Mhm. Mají to tady hezky udělaný, pánové. Dobrý den. Poslední dobou se nám tady rozmáhá nešvar pasování. Jo, pašování. Pasování. Co ty mi povíš? Strážný. Ty tu běháš dokole jak ocas. Tak. To pod sebe flákneme, to ne. Tam je obvod, to nebudeme otvírat. A tady máme co? Tady máme Salomony, ty budeme cestou dožrávat. Tuto si tady nechte, to nechci. Ty máme Ender chestu, já si tam hodím takhle to zlato. Zbytečně to tady nezabírá místo. Tady je Strength. No, dobře, ten tu nechám. Já bych se mohl vyspat, co? Bych potřeboval noc, abych měl spawn tady. Nic, dobře. A tady je co? Tady je taky Sharpness 1, no dobře. Flame, tak počkat, ale Mage osudu, no tak já se zatím nechám tady, no, mám to na videu, všichni jste to viděli, tady je prostě věcí, co má, to má furt někdo tahat sebou tohleto, když na to není místo, co je tady? Jsem se rád dostat? Já jsem blbej, teď se odsud nedostanu ven. No moment, ale tak když to tady takhle udělám, takže by to bylo nějaká další toho? Nějaká mise nebo něco takového. Hej, ty tam v poslední celé máš štěstí, někdo za tebe zaplatil kauci, si volí, můžeš jít. Uf, to jsem si oddych. Já chci i sem, já bych chtěl ještě jednu kauci zaplatit. Povíš mi jako něco novýho? Ne, jo? Jo, aha, dobře, takže dokud asi nevypadnu ven, tak se to bude pořád aktivovat. Tak jdeme ven a máme na to teprve 4 minuty plus tam těch nějakých 3 a 12 nebo kolik, takže jdeme na další misi. Nevím, možná, že to je poslední mise a to je ta archeologie tady. Někdy se mrkneme sem nahoru, jestli tu něco je, kromě česky. Hle, tma? Nebo se mi to zdá? Je tma, super, takže se tady vyspíme. Ať to mám vyřešený. A... Ty co? Jdeme na to. Co mi povíš? Počkej, nic. Mise archeolog, vítej v naší archeologické společnosti. Vezmu tě s námi na vykopávky a... Co? Jsem to ani nestačil dočíst a už mě portnul? Hej. A teď hledám na cestu. Vezmu tě na naše naleziště pouští. Víte na našem naleziště. Jsem rád, že nám pomůžeš. Bohužel nemáme dostatek času. Najdi si ve výbavě lopatu a dej se do kopání. Naleziště je hned vedle tábora a je vyznačeno. Musíš po žebříku nahoru. Pokud najdeš nějaký vzácný artefakt, rád ho s tebou vyměním za peníze, ale až se vrátíme zpět do města. Počkej, jak výbavu. Nebo co tady seká takhle? Co je tady? Hele, brambory se hodí. Lopatka, jemný nástroj. Dobrý. Kde máš ten žebřík? A tady máš co? Tady další lopatka. Ano, to jsou ty artefakty nebo ty věci, o kterých jsem mluvil. Počkat, tak kde máš žebřík? Je tu žádný žebřík není? Co to je? Jablíčka, tak si je vemem. A tady máš co? Brick, tady další lopatka. Nech si ji připravíme. Ale kde máš ty žebříky, prosím tě? Tady je akorát most. Zajímavé. Tak veme to systematicky od prostředka, jo. Tak jak to bývá, že jo? Jestli tady někde něco najdeme, nebo ne. Dobře, ještě to vemu kousíček širší. Ano. A ještě tady to vemu. Vypadá to, že asi nic, že budu muset hloubš. Co tu máme? Nic? Krása, to je vůjkou, tady budu se vykopat, abych něco našel, jestli vůbec něco najdu. Jestli to není jenom čistokrevný to lákadlo na čas. Je tady někde něco?
nebo není. Jsou to vykopávky, většinou se kope hluboko, že jo. Otázka je, jestli kopu správně, no. Jestli kopu na správném místě, je to tady široký. Ale nabízí se to přímo do prostředka, že jo. Jak jinak. Tady nic vidět zatím není. Ne. Vypadá to, že jsem začal na špatném místě. Moment, ne, to se mi jenom zdálo. To vypadalo jako když se tam něco rozsvítilo. Ne. Tady to vypadá, že asi nic nebude. Vypadá to, že ne. Jdeme dál. No, už mi dupla lopata, samozřejmě, tak vyjmeme tu... Ne, pojď sem. To prčic. Tak. Vyjmeme tuhle tu, no, tak se přehoď, myš jedna podělaná, hnusná. Hele, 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 tady něco je? Tak doufám, že to není klasický povrch, teda to by mě štvalo. Protože jo, že to je... Ne, to není, tu to není, to se jen tak nenachází. Že bych nakonec přece jenom něco našel, že bych byl dobře. Další. Co je tady? Oh, no neke, ty kráso. Tak to je dobrý, no. Tak to všechno vykopem. Co tady máš? Bone. Dobrý. Tak já tady odložím tohle. A jdeme kopat dál, jestli tu není ještě nějaká truhla schovaná. Hele, je tu, přece jenom. Dobře já. Co vnímáš? Misku. Artefakt. No dobře, takže to znamená, že tohle je k ničemu. Kost. Že jde o to, že se to musí jmenovat artefakt teda. Ale tady to se mi ještě nezdá. Tady je furt... Takže by to byl nějaký... Husky, další druhá. Super. Že by to byl nějaký Dungeon. Dungeon Melt. Arrow, ten se hodí vždycky. A ještě to zkusíme teda okolo. Ne, ještě ne. Brzy musím končit. Já nechci končit ještě. Já chci ještě něco najít. Počkejte. Máme artefakt, aspoň něco teda. Ale vypadá to, že už tady asi víc nebude, co? No, teď mi skončila i další lopatka. Tak počkej, počkej, ještě mě netahejte zpátky, já chci ještě zjistit, jestli není něco lepšího. Třeba něco úplně něco brutálně vzácného. Hele, tady další. Já potřebuji, onem, onem, dělej, dělej, kopej, kopej, kopej. Tak jestli si budu docela musí rovnou tu kamenou místo tý dřevěný. Jestli tu není ještě někde truhla jedna. Honem, honem, honem. Hej, kolik tam toho nadmínu. Ale je tady, to prčic. Hlavně mě neportujte, já potřebuji ještě jednu. Ještě tady je truhla. Artefakt, super. Co vyhodit? Honem, honem, tohle vyhodit. Ach, tak máme další artefakt, vynikající. No, tak to bylo fous teda. Tak co máš, co po mně chceš teďko? No, mi se bylo lopatku, zajímavá výprava, co říkáš, a teď zase práce. Pokud si našel nějaké artefakty, dej mi je do bedny. Já je ohodnotím a dám ti odměnu. Mezi tím mi vrát všechny lopatky bude potřebovat. No tak jako, moc si toho nevrátím. Tak dáme sem první artefakt. To bylo ta kost. Artefakt. Nic. Tak sem dáme, aha, kost, ale počkej, vidíš ty značky, znamená to majetek. Diamant. Froda P. Zajímavé. Dobrá práce, ochu. Za tvou pomoc a přínos archeologii ti náleží nehynutí sláva. Oh. Podpisy až na letišti a také malá odměna. Tak počkej, já mám ještě jeden. Tady je ještě další artefakt. No. O, miska, ale podívej na ten vzor. Další. Příčné inherentní linky doplněné kontrapunktem. Tohle je jednoznačně dynastie Monk. Ano, dobrá práce, ochu, za tvou pomoc a přínos archeologii náleží nehynoucí sláva a odměna. Vynikající. Takže to bychom měli. A mě teda asi pravděpodobně v tomhle městě už zbývá jenom ten parkour. Ta druhá věž, což bude bomba. Což bude naprosto perfektní. No nic, no, ale to budeme řešit někdy jindy, tohle já vyřeším za kamerou, to nebudu natáčet ani timelapsovat nic takového. Takže já vám tady poděkuji za skynutí, doufám, že se vám to líbilo a zase se uvidíme někdy příště, tak se mějte hezky a ahoj.